Sobota. Vítám vás při sobotě. Dneska budu dělat špízy. Mám tu na víkend dceru, tak vám něco natočíme. Tak jsem ráda, že ty špízy můžu připravovat a že mě to bude ten foťák držet, že aspoň něco uvidíte. Pak nás čeká procházka. Vidíte, že tady je svítí sluníčko, je venku je nádherně. A pak já se ještě ozvu. Jedna deset, teď jsme poobědvali, uklidila jsem, pověsila jsem prádlo, protože jsem přeslekala postele a za chviličku udělám si kafičko, za chviličku půjdeme do obchodu na nákup a pak se ještě ozvu. A já moc děkuju za vás, za všechny, koho tu mám, že mě zase přibylo hodně odběratelů. Já si toho vážím, že se vám to líbí, co dělám. A jsem za vás ráda. Tak jo. Já se vám chtěla tady ukázat, co mě teďka donesla maminka ke kafíčku. Vypadají nádherně. Tak se těším, až si dám. Úplně, kdybyste cítili tu vůni, jak to krásně voní ty buchty. To úplně... A teď jsou po obědě, tak teďka nemůžu, musím chviličku počkat, až mě oběd sedne a potom si dám. Thank you.
teďka jsme z nákupu došli. Udělala jsem si kafíčko a já už bych pro dnešní den ten vlak ukončila, protože už je po 5. hodině. Já už nic tak důležitého dělat nebudu, já si udělám akorát večeři. Jestli se vám bude můj vlog líbit, zanechte odběr, zanechte nějaký krásný komentář a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!